protože dneska hodně extrémně fuká. No a půjdeme si, ježišmarja, tady je si popadané. Půjdeme, co to, no, jasánek na zemi je vybalen. Je vybalen, tak ten potom asi taky vezmem. No, pěkně ten větr fouká, pěkně. A my půjdeme právě tady ty jasany vyvrácené zpracovávat. Takže teď poslouchám nějaké divné zvuky, které za mě nelubí. Co tady mám pověšené, tak je to oleomak. Takže to musím udělat tady z tu homelitku. Protože moju pilu má tatínek zavřenou v autě a jel odvážat nějaké dřevo, skladovku, takže přijede nevím kdy. No, tak to musím opíšlat tady tímto. A ještě předtím si to musím trochu přebrusit, protože je to trochu tupé, jak už tak bývá zvykem. Tady jak vidíte, tady to padá pořád, to kola. Tady totiž do toho kopečka se chodí jako poměrně dost, hej, chcípni. Když to má chcípnout, tak to nechcípne. Víš, to jsou ty staré krámy. Tak, čuč, hajzle. No, tady do toho kopečka se chodí hodně málo, takže to tady hlavně, a to jsou tady osiky, protože než se to zjistí, že tady nějaká osika spadla, tak ta osika už je totálně zhnilá, protože to hnije fakt rychlo. Takže je to strašná měkotina. No, uvidíme, jak mě bude slyšet venku. A jdem ven teda, ještě hen tam vzadu, co si sejdem podívat, no.
se podívat, jinak jak můžete vidět, tak tady tento zdejší potok už není potok, to už je totálně suché, standardní sucho, všechny bažiny už vyschly a vsadím se, že tam ten přejezd nahoře, ten tam bude určitě mokrý, no. To už je taky poměrně staršího data, můžete vidět, že to je jak cedník prolezlé už, tam je dňůrky, tak vezmem toto, tady to rozpícnem, to vezmem tam a to vezmem tady a toto vezmem celé, ne, taky to rozříznu na půl, je. No. Jo, tak tady můžeme jít po potoce. Po potoce chodila sucho, totální sucho, ani kapka vody. Ty jo, no to je pěkné toto, to je teda pěkné sucho. Tady jako obvykle teče voda, jo. No momentálně tady, no tady je mokro, tady ano, tady je kaluška. No, co si trochu vlhko je tu. Ale rozhodně, že by tu něco teklo, se řez nedá. No, tady je klid. Tady je klid, tady to tak nefůňá. No. Jen tam máme cosi. Cosi grosi. No, tady toto a pak mám jít ještě tam nahoře, protože to je takové koncentrované místo jasanů. A jak ty jasany prostě schnou pořád, tak to furt padá, no. Je tady toto, to je uřezané. To je uřezané, hele, srnec. Srnec, kovaný byl hen. Je větvy, tady máme větvu bukovou, no. My jsme taky mohli vzít, ale to musíme z druhé strany. A hen to, a to už je rozřezané. To už je připravené, jenom to vytáhnout. No, a tady ten buk, abych ho necelý hnil, abych ho nejradši shodil, ale nemám k tomu oprávnění ho shodit. Ale ten je, tomu dávám tak 5 let a spadne sám, jenomže už je to znehodnocené dřevo teď. Teď se z toho ještě dá něco zpracovat, aspoň dopalím a potom to bude akorát celé hnilé. Tady tuto cestu nepojedem, ale tady je taky něco, určitě hen vidím, co si vyvrácené. No, tady potom větru dnešním toho bude, ha! Tady na vrchu, tady to padá furt, ty jasany. Jasánky suché. No, jo, toto není jako suché, to už nemá listí, ty jasany jsou poměrně rychlo bez listí. Poměrně rychle a řekl bych, že poměrně pozdě jim to listí začíná růst. A vždycky nejrychlejší je habr. Ten myslím dost brzo raší. A jak vidíte, tak se na něm furt drží ještě listy. Takže habry jsou takové jakoby odolné, se dá říct. A dokonce takový habr má lepší výhřevnost než bukové dřevo, jo. Až na to, že se to teda jako hůř štípe, no, protože on je takový, on ty habry bývají takové zakrucené docela a sukaté kolikrát, tak se to blbě štípe na rozdíl od bukového dřeva. Ale jako topení je to lepší než buk, no. Tak jo, tak já si tady opížlu tady toto a to vám natočím. Pak to vytáhnu a tím bych to viděl jakože hotovo. Myslím jako to video, ne ta práce, ale ta práce bude pokračovat. A třeba když bude něco ještě zajímavého, tak bych natočil pak ještě něco a dal bych to do dalšího videa. Ale teď si musím jít tu hamelitku přebrusit, protože je to tupé. No. Tak, trochu jsem to co si přebrusil, snad to bude řezat. No a dostal jsem takový jako nemocný olejomak, bych řekl. Jo, protože za prvé nefunguje vypínání, jo, ten vypínač nefunguje.
musím to chcípat cítičem. A za druhé, tady ta šňůra se nevracá, což je taky super. No. Si to zatupil nebo co? To vypadá, že se mu něco čáral hergot. Jestli tam byl nějaký šut na tom. Nebo co? S týmto já mám pracovat jako? To možné.
jedute, hergot. No. No, natáhnem to a trčíme. Ale toto, tam bylo určitě bordel v tom dutém zmetkový kruci. Není možné toto, to není možné. Člověk to brusí a hned to zatupí. To je normální. Nemůžu dělat nějaké řetězy, co se netupí. Tak. No. Tak jdeme na to. Když mě bolí ruka. Mě bolí tak, jste viděli, jak mě bolí ruky. Hlavně ta pravá. Tak. Jste to věděli, tak to půjdete dělat za mě. Tak buble ten výfuk. Myslím si, že ten je asi ve vnitřku po smrti. Že se ve vnitřku rozpadla totálně přepážka, že to buble jak tank a ne jak traktor. Myslím, že ten výfuk asi má nejlepší roky za sebou. Zas investice, zas další investice do nového výfuku. Hej, táhni ty mucho. Ale
ale myslím, že si asi koupím ten nerezový. Já bych ho moc chtěl, a moc nevím, kde na něm mám vzít prachy. Si budu muset vykrát z banku. A ještě nevím kterou. Ještě nevím, ve které je dost peněz. Ale myslím, že vím. Si v těch, co vybírají ty poplatky, ne? Tam je dost peněz. Tam je dost peněz za poplatky. Poplatek z poplatku za poplatek. Jo. Jeden takový účet mám taky, ano. Jeden takový účet mám taky kvůli hypotéce. Dobrovolně ho nemám. Mám ho kvůli hypotéce, musel jsem si ho založit. Jo, kvůli hypotéce, ještě mě ty zloději ještě okrádají. 60 korun měsíčně tam platím za nic. Jo, 60 korun měsíčně za nic. Lidi. Neskutečné, fakt neskutečné. A nemůžu se toho účtu zbavit kvůli hypotéce. To jsou takový parchanti, že větších není. Fakt větších není. Já mám, co mám, svůj účet, co jsem měl, tam neplatím ani korunu za nic. Vůbec za nic. Absolutně za nic tam neplatím. Jo? A tady na tom hajzlu 60 korun měsíčně. Kvůli zasrané hypotéce. No tam je bordel. Ale bych to neměl hned tupé kruci. Bude bych to neměl hned tupé, to je samé blato, ty. Ježíšmarja. To si děláš srandu. No. Hlavně, že jsem si to nabrusil, tu pilu. To není pravda. Zda bych to brusil znova. Málem rozbil držku, ale naštěstí jenom málem. Co není, může být. Těch příležitostí, jak si v lese rozbit držku, je víc než dost. Tak. No. Zas do toho videa žvaní, zas tam budu muset týden dopisovat titulky. Už to mě tak nebaví. Stál jsem si do Chromu, do toho internetového prohlížeče aplikací nebo vylepšení, které tam Chrom nabízí, a to je přepis řeči na text. No, abych jsem si ty titulky usnadnil. Ale tak mně to přijde, že
mě to i tak stejně zabírá šíleně času. A nevím, jestli to má smysl to dělat. No, nevím právě, jestli má smysl ty titulky tam vůbec psát, ale už se mě párkrát stalo, že mě psal nějaký Rusák nebo někdo jiný, tak možná asi jo, no, ale nevím, jestli to kvůli těm 5 lidem, co neumí česky nebo slovensky, má smysl dělat, protože to je fakt hrůza, kvůli mě to zabere času. Příští týden nám hlásí a prej cosi ochlazení. Velké ochlazení! Jo? Ještě včera hlásili velké teplo! 26 stupňů! Jo? A dneska už hlásí a velké ochlazení! Bude sněžit! Dokonce bude sněžit! Sakra! Tak. Telefon vyřízený. Je to dvojitá pravda, takže o čem jsem tam mluvil? No, o tom počasí. Já myslím, že já bych mohl taky dělat předpověď počasí, jo? Ráno se probudím, podívám se a řeknu zítra bude mrznout, jo? Pak to rozhlásím, že zítra bude mrznout a takové vydělávání peněz by mě asi bavilo, co by ne. To, že by pak na mě lidi nadávali a pluli, by mě asi nevadilo, hlavně, že jsou prachy, ne? No. Protože mě to ani jinak nepřijde. Tady ta předpověď počasí, to je opravdu tak 50% šance, že to vyjde. Buď to vyjde, nebo to nevyjde, hotovo. Jo? Chvíli vykládají, jak bude horko, pak na druhý den už vykládají, jak bude sněžit, ty vole, a já nevím co. Šlak by mě trefil s takový předpovědí. To už je lepší ani nevědět. Ráno se obudí, podívají se z okna, vidíš jak je a nevíš jaká je předpověď. A ne, to spoléhat na tady ty idioty. Tak, jítem koňom. Ale to řazení té šperky, to mě bolí hodně. To mě hodně bolí. Přibrali tady toho, si ne, to já bych se vytáhnout tady tuňma. To nebudu hrvat přes potok, co? No, už jsem si stejně zastavil blbě. Pěkný macek, jo, a můžete se podívat, jak má prostě totálně zhnilé kořeny. Ne totálně. Jo, úplně zhnilé a ještě na vrchu má listí nebo nemá listí. A vypadá to, že má listí. A nebo to má ten strom, na kterém leží. A nevím, to je těžko poznat. Ale totálně zhnilé kořeny. A tady hned vidím javůrek. Je suchý, není suchý, ne, to jsem myslel, že je suchý a to je tam jenom halus, taková suchá. No, člověče, no, teď má, tady je moc stromů. Tady je moc stromů, to musím tam na tu stranu vytáhnout, no. A jo, tak nic, jedeme dál. A něco se ně podaří něco zaradit. No. A šperka! A jedem. A jedem, jo! A už mlčím!
tady je skrytá malá příkopa. Tady musím opatrně. Opatrně. Je to to, že bych to vzal, ale mám na blbou stranu lano. Co? Jo, prdím na tebe. Prdím na tebe. Takže čus!